Prostě tak postavený, aby na konci k tomu došlo. Den pozemního vojska Bahna 2024 navazuje na dlouholetou tradici. V kontrastu s historickými vozy a s vojenskou technikou z konce minulého století je zde každý rok vidět růst nově zaváděné techniky do české armády. Díky probíhající modernizaci postupně nahrazujeme zastaralou techniku. Zvyšujeme tím vlastní bojeschopnost, zlepšujeme efektivitu výcviku a přibližujeme se standardům našich spojenců a v neposlední řadě také výrazně zvyšujeme ochranu našich vojáků. Vážím si velkého zájmu návštěvníků a vás, hostů. Vám všem přeji, abyste si letošní 34. ročník užili. Vážení hosté, dámy a pánové, tímto považuji Den pozemního vojska Bahna 2024 za zahájená.